My jsme celou tu školu průmyslovou vlastně vandrovali se spolužákama po všech pivovarech a díky tomu teda, že jsem z rodiny pivovarský, tak nám vždycky byly dveře otevřený, tak jsem zjistil, že je to opravdu naprostý fenomén, který nemá obdoby. Ten pivovar se tak provázal do toho mého života, že je to nakonec jako to jediné, co mě baví. Jmenuji se Tomáš Vodochodský a pivovar je pro mě součást rodiny. Člověk něco ve škole slyší, tu teorii, chodí po takových těch nablejskaných pivovarech a pak se najednou ocitne ve sklepě starého pivovaru, kde to je oprejskaný, rezavý, plesnivý, ale to pivo je tam špičkový, jsou tam perfektní lidi a najednou to má i nějaký příběh a je to tak nějak, se to jako zakulatí všechno. Já jsem Milan Starec a celý život se honím za starými pivovary. V Německu nebo v cizích zemích, kde ty technologie, které zůstávají, dávají moderní, zachovávají ty starý. U nás se spousta věcí vyřezalo, zlikvidovalo. My to zachraňujeme, aby byl jaksi odkaz generacím dalším, aby viděli, že na těch strojích se dělalo, k čemu sloužili, jak vypadali, že jsou dneska teda nahrazeny nějakou modernější technologií. Ale ta ukázka kmatatelná je, myslím, velmi důležitá. V podstatě v českých zemích už není co zachraňovat, takže my zachraňujeme především aspoň tu obrazovou dokumentaci a snažíme se trošku dostat i do industriální archeologie, takže se snažíme zachraňovat i třeba cihly ze starého hvozdu, když jsou někde vykopávky, když se staví moderní obchodní střediska na okrajích měst, tak je to většinou ze starých pivovarů. My jsme zvolili cestu ukázku klasické technologie, ukázku toho, jak to vypadalo před 100 lety a ono to stále funguje. Takový ty krásný dominantní pivovary, sladovny se sladovnickýma hvozdama, se střešníma párníkama, to vymysleli čeští inženýři. A na základě těch staveb a té technologie, která byla vymyšlena a která byla používána, tak vzniklo české pivo. První vstup do tohoto pivovaru bylo něco nepopsatelného. A my jsme dostali klíče a před námi byl u vozovka tento kolos, který byl zarostlej, schátralej. Vybrali jsme si Kostelec, protože ten areál byl zachovaný nejenom technologicky, ale především stavebně. A následně jsme začali doplňovat všechny technologie, aby jsme měli technologii z 30. let 20. století. Podařilo se nám vdechnout život do toho pivovaru, to je základ. Je tady na prostorách zhruba 40 metrů čtverečních muzeum, kde jsou zachráněny spousta artefaktů ze již neexistujících pivovarů. Je tady hostinec a la První republika, Rakousko-Uhersko. Máme tady mini pivovar, kde vaříme speciály našeho ražení. Po 18 letech se nám podařilo ten objekt, včetně všeho technologického vybavení, prohlásit za nemovitou kulturní památku, včetně movitého vybavení. A vloni se nám podařilo všechny ty technologie zapsat do centrální evidence sbírek muzejní povahy, jako jedinému v republice. Lidi kolikrát nevědějí ani, že pivovarský pozdrav dej Bůh štěstí je pivovarský pozdrav dej Bůh štěstí. To znamená, že přeju té várce, aby se dobře jaksi podařila. A to je takový to, co bychom chtěli jako těm lidem, aby si uvědomili, že když teda mám pivovar, tak musím být taky pivovarský. V dřívější době, třeba před 10 lety, jsme to měli, že musíme za rok projet 150 pivovarů, musíme sehnat tolik a tolik nových věcí, což v současnosti už nejde, protože hodně toho obětého máme a přibylo hrozně moc povinností, ale stejně furt si každý večer říkáme, musíme zase někam vyrazit a musíme zase něco zachránit.